Po letní turistické sezóně rekapitulují svou práci informační centra. Sčítají nejen návštěvníky, ale vyhodnocují také zájem o atraktivity ve svém okolí a dostávají zpětnou vazbu o kvalitě svých služeb. Tak my jsme členi už několik let Asociace turistických informačních center a v rámci toho členství vždycky procházíme kontrolou, jak kontrolou samotné asociace, která kontroluje základní standardy, a potom se dobrovolně můžeme přihlásit do takzvaného mystery shoppingu, kdy přijde, řekněme, falešný turista do infocentra. Tou osobní návštěvou byli vlastně velmi spokojení, dostali jsme 96% a co se týče telefonického hovoru, tak to bylo dokonce 100%. Vyšebrodské informační centrum navštívilo letos asi 5000 turistů. Nejvíc mezi nimi bylo tradičně vodáků. Do Vyššího Brodu v roce 2014 dále návštěvníky nejvíc lákal Závišův kříž ve Vyšebrodském klášteře a nově upravený nejjižnější bod České republiky. Na Lipenskou přehradu zavítá příští rok jeden z nejprestižnějších jachtařských okruhových závodů sportovních katamaránů, lodní třídy Tornádo. 6,5 metru dlouhé a 3 metry široké lodě mohou brázdit hladinu Lipna rychlostí až 40 km v hodině. Protože se nám podařilo díky Davidovi Křížkovi, našemu závodníkovi ve třídě Tornád, získat prestižní mistrovství Evropy v této třídě. Je to snad poprvé, kdy se vůbec takový závod pojede na vnitrozemské vodě, to znamená ne na moři, což je obrovské plus pro nás, a pracuje na tom tým lidí, počínaje právě Davidem Křížkem, starostou panem Zítkem, starostkou v Černý Pošumaví, paní Pekárkovou a dalšími lidmi, kteří se zajímají o to, aby to všechno dobře dopadlo. Na Lipně by se mělo ukázat přes 40 posádek, a to jak z Evropy, tak třeba i z Austrálie. Pro domácí závodníky bude mistrovství jedinečnou šancí se utkat se světovou špičkou. Jedná se nám o to, abychom ten region představili, aby jsme ukázali, že to Lipno v mimo sezóně, to znamená na jaře, na podzim, je naprosto ideální platforma pro jachtařský sport, a abychom přilákali ty klienty, respektive abychom přilákali závodníky a samozřejmě i návštěvníky, diváky, tak nejenom závody, ale i kulturní akce budou probíhat během té doby. Ta doba je od 9. do 11. června, kdy bude 9 až 10 bude mistrovství republiky mezinárodní a navazuje na to od 11. června do 15. června mistrovství Evropy v roce 2015. To znamená, bude to týdenní akce, kde proběhnou dva závody a během těchto dní budou současně probíhat i kulturní akce, to znamená, budou tam koncerty, budou tam sportovní festivaly, budou tam další atrakce pro diváky a samozřejmě i pro závodníky. Příznivci jachtingu budou moci závody sledovat především v zátoce, u Černé v Pošumaví. Také okolo Jihočeského moře se všichni chystají na advent. Vánoční stromy se budou rozsvěcet většinou za zpěvu koled. Ve Frimburku zahájí advent už 28. listopadu zpíváním u stromečku s dětmi. V Horní Plané chystají 29. listopadu oblíbený adventní lidový jarmark u rodného domku Adalberta Štiftra. Předvádět se budou lidová řemesla, uskuteční se tvůrčí dílny, pohádkové vyprávění i lidový trh. V neděli se pak před radnicí rozsvítí vánoční strom. Tradičně to prý bude smrk z místních lesů. V Černé v Pošumaví se sejdou k rozsvícení stromu také v neděli 30. a bude to naprosto bezpečné. Přítomně totiž budou místní hasiči, kteří připraví hřejivé nápoje. 30. listopadu zahajují advent také ve Vyšším Brodě na náměstí. Chalupářská a chatařská sezona je u konce a je čas zazimovat rekreační nemovitosti. Opuštěná chata na odlehlém místě se může v zimě stát lákadlem pro bezdomovce nebo zloděje. V minulém roce v období od ledna do září bylo vloupání do chat a chatových objektů v počtu 40. A v letošním roce se zatím pohybujeme kolem 35. Policie rekreační oblasti při hlídkování rozhodně neopomíjí.
policisté chodí do chatových oblastí, do chatových a rekreačních oblastí v průběhu celého roku, zejména pak v zimním období, kdy jsou tyto oblasti většinou opuštěné. Nedoporučujeme ponechávat cenné věci. Pokud majitel cenné věci v objektu zanechá, měl by si pořídit fotodokumentaci a seznam výrobních čísel. Samozřejmě by pomohlo, kdyby majitelé objektu nenechávali kolem chat, chalup, rekreačních zařízení pohozené nářadí nebo nějaké předměty, které by mohly pomoci zloději při vloupání. Jedná se například o žebříky, lopaty, krumpáče a podobně. Zlodějům se mohou líbit nejen elektrické spotřebiče a sekačky na trávu, ale také třeba zásoby alkoholu nebo jídla. Oni se tam především chodí schovat před zimou, většinou. Takže je zajímají jídlo, zajímá je pití, ale pokud je tam nějaká ta cennost, tak si ji odnesou. Jakákoliv investice do bezpečnostních okenních folií, poplašné signalizace nebo třeba okenic se vyplatí. Využít lze i systémů, které budou v patřičnou dobu rozsvěcovat světlo a simulovat vaši přítomnost. Ještě bych chtěla doporučit, aby majitelé objektu kontrolovali svoje chaty i v zimě, nebo se domluvili s nějakým sousedem, který na chalupu jezdí, aby jim jejich objekt zkontroloval, popřípadě odklidil sníh. Pokud už vaši chatu zloději navštíví, raději nevstupujte dovnitř, neuklízejte případný nepořádek a hned volejte policii. Lyžařské areály na české i rakouské straně Šumavy se chystají na sezónu. Meteorologové sice ještě ten pravý sníh nepředpovídají, ale sněžná děla už jsou všude v pohotovosti. Prioritou je umělé zasněžování. Zkušenosti z mírných zim nutí provozovatele k vysokým investicím. Pořídili jsme nově 18 výkonných sněžných kanónů a teď se bude o výrobu technického sněhu starat celkem 94 vrtolových a tyčových děl. Celá investice vyšla v přepočtu na 30 milionů korun. V Lipně nad Vltavou letos přibyly sjezdovky. Zdejší škola lyžování bude mít sjezdovku samostatnou. Největší ze sjezdovek se pak rozšířila. To by mělo přispět zejména k bezpečnosti začínajících lyžařů. Na šumavském Zadově rozšířili zasněžovací systém v areálu Kobyla, kde přibude i dětské hřiště. V areálu Nové Hutě vzroste přepravní kapacita o 2 lyžařské vleky. Jachtařský oddíl v Lipně nad Vltavou je určen zejména dětem. Ve vodních sportech nacházejí nejen zábavu, ale také smysl pro týmovou práci a odvahu soutěžit. Bylo tomu tak i v sezóně 2014. Myslím, že byla sezóna velmi bohatá. V některých chvílích jsme to i těžko udýchávali. V podstatě celé léto u nás kempovali různé oddíly z celé republiky. Pořádali jsme 10 závodů, z toho jedno mistrovství republiky, jeden mezinárodní závod, kde se účastnili děti z 8 zemí. Děti se mají možnost potkat také s absolutní českou jachtařskou špičkou. Své zkušenosti tady předávají třeba David Křížek nebo Milan Hájek. Lipenský jachtklub se nebojí ani novinek. Začali jsme rozvíjet jednu velmi progresivní lodní třídu pro malé děti, to je třída RS Viva, kde každý rok pořádáme soustředění s trenérem z Anglie, což je domovská země této třídy, který je teda i vůči těm dětem naprosto báječný a děti ho hrozně žerou. Aktivita oddílu i houževnatost závodníků přinášejí výsledky. Letos z našeho oddílu jsme měli 1/3 místo na mistrovství Evropy ve třídě FEVA a 1/3 místo na mistrovství světa ve třídě FEVA. Na mistrovství Evropy se umístili Nikol Staniková a Veronika Piklová. Z mistrovství světa patří medaile opět Nikol Staníkové v posádce s Václavem Brabcem z jachtklubu Ceret.